Já vás vítám dalšího dílu na hru Hogwarts Legacy a tady jsme to v minulé epizodě ukončili a máme tady teda další hlavní úkol, tady to teda bohužel nepřišel jsem na to, jak se tady to sbírá a nekoukal jsem ani na YouTube, jak se to dělá. Každopádně, počkej, to jsem nechtěl. Každopádně budeme se tady učit teda Alohomora, protože to jsem strašně chtěl. Je tady plno zamčených dveří v Bradavicích a je jich tady i dost i ve vesnicích a tak, že ty baráky a dokonce i v Prasinkách jsou zamčený různý ty domky, takže jo, určitě se na to podíváme a rovnou to i začneme, takže máme tady teda teďkom počkat chvilku, než přijde tady ten týpek. Tak a jdem si s ním pokecat. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologise if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not! And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Go on. Okay. A čím ho máme sejmout? A jo. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will. Which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alohomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh.
I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Tak, jdem se to teda naučit. Jo, jinak vzal jsem si nový brýle, jestli si můžete tady takhle všimnout. Jsou trošičku lepší než ty, co jsme měli předtím. Aloha, Mora. Tak. No a já teďko nevím úplně, jak se tady to dělá. Já jsem to viděl i na YouTubeku, tady to. A vůbec nevím, jak to dělají. Takže pomocí tady toho se pohybujeme jiskrami, otáčíme voliči, dokud se neaktivují oba odpovídající nějaký ty převody uvolnění zámku, něco takového. Tak počkej. Aha. Já nevím, co dělám. Já nevím, jak to mám dělat. Tak asi ne, co? Počkej, teď se něco děje. Aha. Aha. Well done! You're in! Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle after all. Ok, chápu. Máme se, tady ten klíč potřebujeme. Level 2, aha, ok, tak tady nic asi. Tady nějaký, strašně dlouhý čteníčko. Co můžete přečíst, jestli chcete. Chápu. Revelio. Tak, tady zase něco dlouhýho, na to teďko nemáme čas. Tak já si tady s dovolením plácnu ten klíč tady. Protože mi jich chybí fakt už málo. Jsem prošvihnul. Tak a máme další. Teďko nás chybí už jenom 2 a předpokládám, že to bude právě v těch zamčených věcech. Tady potom další hádanka, to bych se tam chtěl potom jako taky dostat. Tady to je level 2. Level 1. Aloha, Mora. OK. Tak to není zase tak hrozný, aha.
moc tady toho teda není. Já bych tady toho chtěl někam odlákat, ať tady to můžeme udělat, ale ono to asi... Tady nahoře jsou další dva. Haleme se. Wow. To byla asi profesorka Weasley, nebyla? Jo, byla. A ten druhý profesor lektvaru. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. To vidíte to taky? Tamhle to. To se dá zapálit, ale počkej. Dá se tam i nějaký asi, ne? To je další ten klíč. Ne, depulzo, ty já jsem debil. Nikdo tu není, jenom tady zmizela ta socha. To je celý. Not at the moment, no. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose. Revelio. Hufflepuff? Oh. Ravenclaw? I know when I see a winning bet. And Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps not. Anyway, I had high hopes for Hufflepuff. I was finally going to learn the Quidditch rules. Tak takhle asi ne. Try again. OK, takže nechytat knížičky tohle, ale to... Jak jsme to jako docela zvládli. Revelio. My se sem asi potom budeme moc ještě dostat, ale nejdřív teda musíme to vzít, tady to a... Revelio. Kde jsou? Jí zmizeli. Doufám, že teďko nepůjdou po schodech naproti nám.
Tak, my si tady chytneme ten klíč. Ale do prdele. Revelio. Tak, to jsme získali. A ještě to prohledám tady s dovolením. Aha. Takhle asi ne teda. Jsme mimo oblast totiž. Dobře, tak jdeme teda zpátky. Tady toho musíme někam odlákat. Jo. This must be the prefect's bathroom. Hello, Hamora. To už asi... A, to je, počkej, už to mám. Revelio. Twit. That's it. 50 house points. You know you can't do that. Tak, my se máme teda vrátit za ním zpátky. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? I know when I see a winning. Revelio. Ravenclaw would not have been that. No tak nic. Tak se teda vrátíme zpátky. Hele. Revelio. Tak dlouho jsme neřešili tady ty hádanky, tak počkej. To je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 8 a 5. Tak to je 13 a plus 0, takže musíme sem dát toho mrože. A dobrý, tam ten ještě nejde. A 3 a tady ta potvora je co? 1, 2. To je 3 plus 2, to je 5. 6, 7, 8, 9. Takže my potřebujeme tam dát
Kde se to zadává? A tady. Musíme zadat 9, doufám. Yes. Revelio. No, už jde. Rychle pič. Můžeme ještě odemknout tady? A, můžeme. Aloha Mora. Tak, další čteníčko. Revelio. A my to nemůžeme vzít, protože máme plný inventář. Super. Tak jak to uděláme? Gear. Něco asi zničíme. Nějaký cetky. Ale to by mohlo stačit, aspoň 2 věci. Revelio. Co jsme to dostali za masku? Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, I knew you were the one pro tady to toho ask for profesora help. teda budeme sbírat Keep at potom it so we různý can ty solve věci. this mystery. Tady ty sochy. Tak a... My se tady teďko můžeme pohybovat už normálně? No vypadá to, že asi jo. Žádný omezení tady nevidím, nic jakože červenýho nebo tak. To je ten na level 3. Revelio. Já se totiž chci podívat takhle sem. Tady jsme totiž ještě nebyli. Revelio.
Tak ono se dá jít ještě takhle dolů. Tak zkusíme se tady pořádně podívat, co tady je. Co tady je? Zase nějaký schodiště, OK. Revelio. Hledeme se. Další klíč, ale musíme ho najít. To lehce slyším někde, že to je, ale zatím to nevidím. Tady je. Tak, dobrý. Tak pojď. Tak, já se kouknu na ten quest updated. To je... No počkej. Jo, když získáme 9 tady těch soch, tak dostaneme Alohomora na 2. úrovni i 3. úrovni. To zní dobře. Potom... tady jsou ty klíče. Return to my house chest. To deposit tokens. OK, k tomu bychom se mohli taky dostat, protože jsem zvědavý, co dostaneme teda za tady to sbírání tady těch žetonů teda. Každopádně máme to teda splněný, takže se podíváme, co za to dostaneme. A než to tak uděláme, tak se ještě tady podíváme, co je dole. Víš co, když už jsem tady? Tak, tady nic. Alohomora. Tady to naštěstí můžeme odemknout už. Tak vy vlastně jenom tady to takhle dáte na nějakou stranu, ono se to tady takhle jako zahákne. To dělám tím levým joystickem a jenom s tím takhle pohybuju. Kroužím teda pomalu. Dokud se mi to vpravo také nezačne to svítit taky zeleně a držím to furt na tady tom stejném místě, tady takhle nahoře, jak vidíte. Jo, takže to mi furt teda tady to zelený bliká a pak použiju teda ten pravý joystick. Taky ho někam dám a musím se koukat do prostředka, pomalu s tím točit, než se to rozsvítí. A až se to rozsvítí, tak to budu držet furt na tom stejném místě, stejně tak jako to zelený. A ono si to samo odemkne. Jo, vidíte? A držím, nehejbu to. Mám tady takhle jako, že i vysvětlím, jak se to dělá, protože ono je něco jiného. Nemůžu vám ukázat, že jo. A počkej, kde to jsme? A my jsme tady. Nemůžu vám to jako úplně jako ukázat, že jo, jak se to přesně dělá, když to jako nevidíte, že jo. Nemám kameru na joysticku, víte co? What are you up to now? Tak teď se teda vrátíme zpátky do té naší věže. To je tady. Another house token for the house chest. Tak si tam všechny Here we naskládáme. go, the last house token. Time to see what's inside. Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole. Co jsme získali? Uniformu.
Máme vůbec... To je ono? Ne. To není ono. A nějaký ty zelené věci odstraním ještě. Třeba to nemůžeme sebrat právě protože máme plný inventář. Cože? Proč to furt tady bliká? Tady ten znáček. Však jsme to splnili. No i se ještě podívám do inventáře. A kde by to tak mohlo být? Nová šála. Tady to mi přidá 20, jo. Ty vole. Tak to berem. Se to vypadá úplně hruzostrašně, ale... OK, no. Tak, kolekce. Počkej, to máme tady všechno asi. Tady jsou všichni přátelé teda. Bych to tak chápal, tady to je co? Jo, takže my máme tady odemčený všechny suroviny, které se nacházejí na světě. Tam jsou tady samozřejmě košťata. Zatím zvířata, co se dají chovat. No já furt ale nechápu toto, víte co? Počkej. Tady to je. A my to nemůžeme nosit, nebo jak je to? Nebo můžeme si to vlastně asi to, co? Počkej, kosmetické úpravy. Aha. Na to budeme potom potřebovat asi ještě nějaký, nevím, to je něco jako ozdobený kolo nebo něco takového. Možnost změnění vzhledu, nabídce toto. Aha. Dobrý, takže to jako máme v kolekci, to je něco jako přesprejujete si to. Nebo jako víte co. Že máte v inventáři nějaké oblečení a vy si to můžete prostě, aby to nevypadalo takhle, tak si to můžete změnit na ten, co jsme právě získali, což si myslím, že je docela fajn. Tak, budeme se podívat teda na talenty ještě. Máme 3 nový talenty, tak bychom si mohli dát. Nevím, jestli si mám dávat stealth. Stealth je celkem jako v pohodě. Nebudeme asi jako úplně plýtvat, že jo? I když tady to, aby jsme mohli jakože se pohybovat rychleji, tak není na škodu. A to asi zneškodní všechny nepřátelé v okolí? Jako nevypadá to taky špatně, no, jako láká to, že jo. Ale my budeme investovat asi do něčeho úplně jiného. V tom musím tady pořádně to, víte co?
Počkej. O, tak tady to vypadá dobře. A tohleto? Aha. Tak tady to si taky dám, to vypadá hodně jako zajímavě. Že to, když to jako dobře vykryjeme, tak to udělá nějakou asi takovou tlakovou vlnu, nebo nevím, co to dělá. Potom, co tady můžeme ještě použít? Spells. Koukneme na to. Počkej. To jako taky je dobrý tohle. No, tak tady ty dvě věci určitě chci taky. Možná si dáme nejdřív tady to. To Defindo používám celkem rád. Tak a teď se podíváme na mapu, nebo respektive na questy. Chci se podívat, co bychom ještě tak mohli to. Počkej. Co tady přesně nám píšou? Přijďte do třídy Beasts Class. Počkej. Není to náhodou, že bychom mohli chovat ty mazlíčky? A to bych jako docela bral? To bych bral? Víte, jsem koukal, že to stojí docela prachy, ale... Ale no problema, cariño. Give it to me. Tak jo, já chci chovat. Jo. Co si tady zdřímli, jako. Počkejte na mě chviličku, jo? A jenom vstanu a půjdem na to. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Tak jo, tak počkej, použijeme teda kartáček. Počkej, máme ho někam umístit? OK. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Okay. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please,
Do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent? Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Let's go. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Tak já se omlouvám za střih, musel jsem vyřídit jenom nějaký telefon, ale už je to všechno ready, takže máme tady vykartačovat a nakrmit tady toho knizla, takže vykartačujeme, nakrmíme. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Okay. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. I need to talk to you. Come here. Tak jo, ještě ty s náma chceš mluvit? Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Tak chce nám něco ukázat v lese. Well, thank you. I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Chceš nám něco ukázat v lese? Quite the weather we're having, don't you think?
Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Určitě budou nějaký zvířata. Stand back. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Yes. Tak jsem myslel teda, že to bude trošičku jako... Nevím, že budeme moc už jako chovat ty zvířata, my teď prvé jsme se jenom naučili, jak je máme krmit a kartáčovat, takže... škoda. Ale... Descendo... Speak with Nelly? Ohledně těch klíčů, který se nám nějak jako nepodařilo nějak... Víte co? Počkej, ono se to nachází tady někde? Asi, že ty klíče jako jsme všechny pozbírali? Počkej, my už to můžeme odemknout, ne? Tady to.
Aloha Mora. Tak. Peasy has a special knack. Revelio. Tormenting Professor Black. Budeme zase počítat. Takže pavouk je 8 plus 12, to je 20 a 2 je tady ten obrázek. OK. Další je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 plus 1 je 8, plus 1 je 9, takže musíme tam dát toho nosorožce. Jednorožce. Tak, to je hotový. Revelio. Tam se nachází tamto na to zapalování. Ale se. To musíme teď někam přemístit, ty vole, kam ale? Kam? Lumos. Počkej, to je tady někde. To je docela easy tohle. Revelio. To je na level 2, takže máme smůlu. Revelio. My jsme vlastně od toho šli pryč, já jsem to tam chtěl ještě zapálit, ale to bychom se museli vrátit, tak na to kašlem. Jak je to daleko? Tady je to. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. Actually, I found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Takže jenom pro tady to jsme jako si přišli, jo? Pro udívený výraz. Dobře. Tak, co dál? Možná bychom se mohli vrátit ještě že jako zpátky. Zkusíme to tam ještě zapálit, jestli to tam ještě někde bude. Ty vole, to úplně probliklo mě to úplně v oči. Ale. Se nevíte, že se ještě nacházejí někde tady ty svině.
Confringo! I still can't believe that girl wrote her up with a shrinking. Thought it would be clever to shrink it before handing it in. Revelio. No, počkej, co je tady? No, taky odemknem. Mě baví zase poznávat ty bradavice trošičku. No tak. A dobrý. Levioso. Revelio. Už mi to ani neukazuje, že jsme získali tady ty věci. No tak počkej, kolik máme ještě času? Už moc ne. Přemýšlím, co bychom ještě tak jako rychle mohli udělat. Já bych se mohl podívat ven, protože já si myslím, že aby jsme získali nějaký ty upgradey na to koště, tak musíme prasknout ty balóny, které se nacházejí jako... Levioso! Ale jsem nechtěl. Jo, tam se nachází jeden. Akorát to nic neukazuje, tyve. Nevím, kolik jich máme jako prasknout. Schválně podívám na... A na tady to ne. Challenge. Tady furt nic. Tady taky furt nic. Chci vylepšovat košťátko. Tady to máme komplet. Tak tady nám chybí ještě 2 vedlejšáky a budeme to mít. Tady 2 hlaváky zase. To je taky hotový toto. Ty vole. 70 ještě, jo? No ne, jako 70, ale to je ještě 55. To je síla. To je ještě jeden troll. To je ještě 14 vlků. No. Je tady toho hodně, dámy a pánové. Strašně moc je tady toho. Nevím, co dřív. Počkej, tady je další balón. Mě by zajímalo, tyva, jak dlouho to má trvat. Počkej, já se podívám ještě do prasinek. A počkej. Aha, co tady je? Sportovní potřeby, podívejte se na nové vylepšení koštěte. Aha. Jo. Tak jo, jdeme na to. Jdeme se podívat. Tak myslím si, že potom dostaneme tu misi, teda, že máme praskat ty balony, nebo nevím. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ježiš. Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. I truly appreciate all of your help. Tak, to stojí litr. You'll be thrilled with that broom, I promise you.
A můžeme rovnou tady něco prodat. Nějaký cetky. Asi určitě prodáme. Bychom měli prázdný inventář, pak se podíváme na ty modré věci. Teďka máme tu masku, ale ta maska je taky docela na hovno. Jsme ty brejle teda tady ty měli strašně krátkou dobu. Asi necelou jednu epizodu, nebo možná jednu epizodu. Thanks for stopping by. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking about rumours of a broom upgrade. Without the information you provided, my work would have taken twice as long. Thank you again. It may sound ambitious, but I've already begun work on another upgrade, more difficult to perfect than the last. I wondered, would you be interested in joining forces again? There's another course near Arendale that Miss Reyes has mastered. If you were to test this first upgrade there, it may help me as I develop the next. Oh, you'll consider it, won't you? Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for Broomflight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Tak. Speak with Emelda. Počkej, takže jdeme do toho. Jo, aha, až někam úplně do prdele. Já myslím, že to bude právě tady Hogwarts. A tady vlastně jakoby máte ty závody jakoby, nebo můžeme teďkon vyzkoušet ten závod. Nebo závod, to je vlastně jakoby na čas, že jo. Nevím přesně, co nám to vylepšilo. Asi možná rychlost, nevím. A když nám teďkon chybilo fakt jako nevím, třeba 2-3 vteřiny, tak já si myslím, že bychom to mohli celkem i zvládnout. Já se podívám do inventáře, ne, do gearu. Jo, a tady vidíte, že tady jsme to neměli zaplněný a teďkon už to máme. Takže tady ten upgrade teda je už hotovej. Za to jsem vděčnej. Tak a když se koukneme na ten čas, tak vidíte, že Ruby je na prvním místě a je to fakt jako, že vidím asi 2 vteřiny cca. Jo. Takže start race. A jdeme na to. Doufám, že budeme cítit nějaký pokrok. Excellent. This is rather fun. Did it! Made it! Ha! Now that's more like it! Aha! Brilliant!
Tak, minuta 27, takže já si myslím, že určitě tam nějaký rychlostní zlepšení určitě je. A to jsme to na začátku trošičku podělali. Tak jo. Koukneme se na výsledek teda. Yeah, sunshine. Je v prvním místě. Ladies and gentlemen. Tak, my se podíváme tady tu dálku. Půjdeme na ten úkol teda. What are you up to now? It must lead to something. Here we are. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. If it isn't Revelio. the fastest Ravenclaw. Tak, budeme jí to zase natřít. Hello, Imelda. So, another trial? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Does this mean you've changed your mind about me? Well, you're a step up from the good-for-nothings who usually challenge me. While they sit around and hope to be the best, I put in hours of practice. No one sets records by wishing for them, and I need strong competition to stay on top of my game. Are you going to try to beat my flying record or not? I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. Tak jo, tak pojď, holka. Best time, 2 minuty 26, takže to bude nějaký dlouhý, ale... I'm getting the hang of this. Brilliant. I'd say that was acceptable. Brilliant. Now that's more like it! Tak, počkej. Dobrý. Made it! Brilliant. Good. To zvládli celkem hezky. You've improved, I must admit. That was a bloody good run. Be careful. Earn a reputation for talent around here, and some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that. But you'll not have the same luck on the South Coast course. We'll see, won't we? Till next time. I half expected you to back down. Rest on your laurels. See you at the South Coast trial, if you don't lose your nerve. To race this course again, visit the podium with the leaderboard, where you can start the race and check your time. Tak kolikátý jsme? Another successful flight. I should let Mr. Weeks know. A to teďka šlu. Tak a teď se mám vrátit zpátky do těch prasinek, jo?
Tak, tomu řekneme tohle a on zase přijde potom třeba za týden s dalším vylepšením. Here I come. Back from your latest flight? I want to hear all the particulars. Good news, Mr. Weeks. With your upgrade, I was able to set a new record at the Irondale course. Brilliant! I knew the upgrade had fantastic potential. How did your broom feel? It rides well. Does get a tad shaky at top speed, and the handle wobbles a bit when I hit a strong gust of wind. Ah, yes. I see. I think I know how to address that. Thank you. I owe you one. If it means another upgrade, the pleasure's all mine. You sound as determined as I am to improve broom flight. It's a joy to have a collaborator like yourself. If I'm right, and I do hope I am, you'll be hearing good news from me soon. Thank you again, truly. Tak, to máme teda zařízený. Quest complete. Mr. Weeks and I do make a good team. No a my to tady teda ukončíme, takže děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.